Tak vlastně na samém začátku je, vlastně jsou nějaké dopravní pásy, které vedou přes tu třídicí linku, na které vlastně ten materiál, co tady je k vidění, padá na jíždí. A jsou tam lidi, kteří vlastně vybírají ty různé komodity. Na samém začátku roztrhneme pytle, aby ty velké kusy nejeli na tu linku, vybereme folie a ten další materiál jde k dalším pracovníkům, kteří tam jsou a vybírají ty komodity tak, jak vlastně to přejíždí přes tu třídinu. Potom, co už nejde vybrat, tak jako zbytkový odpad jde do kontejnera a skončí na skládce. Tady vlastně na tom pásu vybíráme tady z toho dovezeného materiálu, který tu je, dvě komodity, karton, který teď holky vyhazují, a směsný papír, který jde dál do lisu. Je tady 23 lidí a práce je to náročná, jako fyzicky náročná, hlavně vlastně v takovém stíženém prostředí jako nečistá. Petky se třídí, folie se třídí, tetrapaky se z toho vybírají, takzvané HDP, duté obaly se z toho vybírají, a ještě další komodity. No a množstevně může toho být 120 tun za měsíc. Tak jako používá se to, oni si z toho nadělají vlastně ti zpracovatelé další takový granulát, takový čočkový granulát, který potom můžou použít jak na různé izolační věci, různé třeba silóny jako nitě, přídavek do textilu, anebo nějaký zahradní nábytek. Ten základ vlastně samozřejmě petky, ty folie, jo, ty tetrapaky, i polystyreny, třeba zabalená televize v krabici, tak i ten polystyren můžou dát do toho plastu, vlastně my ho vytřídíme do takových big bagů, který je tady vedle nás a který jde taky po tom dalším zpracování ten polystyren.